U mikrofonu po první třetině střelec našeho jediného gólu Tomáš Zohorna. Tomáši, utkání to není jednoduché, jak by se na začátku zdálo, co? Tak určitě, tak my jsme ani s tím nepočítali, že to bude něco lehkého. Myslím si, že je super, že vedeme 1-0 po první třetině a myslím, že ta druhá třetina bude lepší. Tomáši, ten tvůj gól, to byla pumelenice, neskutečná. Šel jsi do toho s tím, zavřu oči, křápnu do toho, ať to letí, kam to letí? Tak tam mi to Benny nahrál a já jsem jel a viděl jsem, že jejich obránce po mně nešel, tak jsem si říkal, že vystřelím golfákem a snažil jsem se to rvát na blížší tyč nahoru, no a vyšlo to. A oči otevřený. Samozřejmě. Tak jo, Tomáši, díky. Ať se vám v dalších třetinách daří. Tomáš Zohorna!